A já když jsem přemýšlel, co všechno vám tady chci ukázat, čím se chci pochválit, tak to bylo na hrozně dlouho, takže to celé skrouhnu a budu vám vykládat jenom o tom, jak použít Docker při vývoji, aby vám co nejméně lezl pod nohy a zároveň vám pomáhal k tomu, co chcete udělat. Ten takový ten důvod, proč jsem s tím začal, byl právě ten, že když jsem nastoupil do nové práce tady s klukama, tak to znamenalo, že jsem si musel na počítač nainstalovat asi 150 různých věcí a pak jsem ještě trávil půl dne tím, že jsem se vůbec snažil, aby mi to napsalo, jako jste přihlášený, zobrazilo nějakou úvodní stránku z toho, co měli kluci. A v okamžiku, kdy jsem, kromě toho, že jsem pracoval tady, tak jsem ještě dělal nějaké jiné projekty, tak jsem začal zjišťovat, že všechny ty věci se mi jako míchají dohromady, jo? Že prostě když potřebuju pro dva projekty různé databáze, tak začínám řešit, který dam tam mám nahraný a jako ten předchozí vytáhnout, když se mi to náhodou sloučí do jednoho jména, které nemůžu změnit z nějakého důvodu. A spousta těchto věcí, když jsem používal Python, naštěstí já jsem teda od kluku tehdy psal virtuální, takže tam se mi to nestávalo, ale třeba u C kompilátorů nebo u různých takových věcí se mi stávalo, že jsem prostě musel mít v systému nainstalované dvě konfliktní verze knihové na všechny ty problémy si řešit, což mě hrozně rozčilovalo. Hlavně z toho důvodu, že já si hrozně rád přeinstalovám počítač. Takže mi to vždycky všechno zmizelo. A hledal jsem prostě způsob, jakým se dostat do stavu, kdy veškeré svoje projekty můžu mít každý zvlášť, tak aby si vzájemně nalezli do zelí, aby když si nainstaluju počítač, tak abych mohl si tomu projektu vrátit, udělat nějaký magický příkaz, to si počítač bude chvilku chroustat a jsem ve stavu, kde jsem skončil. Takový byl můj cíl, s kterým jsem se vyrazil do toho a zjistil jsem, že ten Docker jako mi k tomu poskytuje možnosti. Takže, jenom tak, jestli má někdo nějaké zkušenosti s Dockerem tady, bych věděl jako jak... Malé, nějaké jo, malé. Trošku, aby jsem to viděl. Jo, dobré, takže můžu klidně vykládat detaily větší. Takže, pro účel téhle přednášky ten celý Docker zjednoduším na takový mezistupeň mezi spustitelnou binárkou a virtuálním strojem. Z virtuálního stroje ten Docker má to, že ty procesy, které v něm běží, jsou oddělené od procesu na matce a má to celý strom souborového systému, to má zvlášť oddělený od matky. A z té spustitelné binárky si to bere to, že nastartovat nový Docker, nový ten oddělený systém je tak levné, že nad tím ani nemusím uvažovat. To znamená, když bych si chtěl třeba vyzkoušet Fedoru, tak jako spustit jakoby pro sebe novou Fedoru je pro mě prostě je pro mě spuštění jednoho příkazu, nebo jako pro mě spuštění, sakr. Co mi tam chybí? Já myslím, že ne. Já myslím, že jsem se přepsal. A běží ti Docker? Mám přibývat. Tam máš demon. Nespal ti, podívej se, ti běží Docker. Já jsem zapomněl, co tak říkali kluci vím bash. A teď jsem prostě si se přepnul do nové Fedory, zkusil si z ní bash a můžu používat ten, jak se to jmenuje, ten jejich DNF příkaz na instalaci balíku, kdybych chtěl. To teď dělat nebudu, než se připojí na NED, navíc by to dlouho stahovalo. Ale všechny krásy. Máš Ubuntu nebo něco takového? A ano, přesně tak. Máš Ubuntu a nemáš tam žádný VirtualBox, virtualizaci, máš tam jenom Docker a pustíš si tam Fedoru. No jako kdybych měl virtualizaci klasickou, tak ten přístup by byl ten samý, prostě bych spustil ten virtuální stroj a byl by v nové Fedoře. Ta výhoda toho, proč ten Docker je pro mě zajímavý, je ta, že to je, prostě se spustí na drc, jo. Teďka jsem ho vypnul a teďka si zapnu jinou. Jo a prostě, pokud je to takhle rychle, tak na tím nemusím uvažovat a můžu si toho spouštět tudy pod rukama, jaké chci. Takže druhá věc, která na tom Dockeru je zajímavá, že když si přepnu do nějaké, třeba do té Fedory a zkouším si tam nějaký příkaz, třeba že si chci nainstalovat Midnight Commander, jo.
Jo, tak prostě teďka, to, tak si prostě vyzkouším instalace Minecommander, na mě to za chvilku zařve to, že nemám internet. A tady myslím, že to je. Ano, to není důležité, jako. V okamžiku, kdy právě na něco takového dojdu, tak tady tu znalost celou můžu jednoduše vzít a zabudovat do toho Dockerfilu, který vám ukazoval Michal. Čekaj, to vidíte. Jo, kde řeknu, že jsem spouštěl Fedoru a že mi chcem, abych tam nainstaloval Minecommander a ještě, aby se mi na rootu vytvořil soubor. No a potom mě stačí, když tenhle předpis, který jsem teďka ukázal, jakoby chci znova zreprodukovat a vytvořit si prostě nový, ten tak pro mě stačí jenom zavolat build příkaz, kterému pak mu řeknu jenom, jak se chci, aby se ten nový image jmenoval, tak se ho třeba pojmenujeme Fedora s Midnight Commanderem a kde najde ten předpis, to je v aktuálním adresáři, ono to chvilku prochroustá a zbildí to. Teďka jsem ještě využil to, že už jsem si to udělal předtím, takže ten ve skutečnosti se nic neinstaloval a ten Docker zjistil, že tady tenhle předpis už jsem jednou zkompiloval, tak mi ho prostě vrátil ten existující, jenom mi ho tagoval tím mc. Takže když teďka budu chtít si to spustit znovu, tak si to pustím úplně stejně jak předtím. Jak jsem to spustil předtím, nicméně tentokrát už tam mám nainstalovaný Midnight Commander. A v aktuálním adresáři mám ten soubor, který jsem tam vytvořil v tom Dockerfilu. Takže tohle je ten první krok, který při vývoji jako využijete, a to je, že potřebujete prozkoumat něco. Potřebujete si zjistit, jak funguje daná knihovna, jo, zkuste si to na čisto a zároveň ty věci, které vyzkoumáte, můžete velice jednoduše jako přenést do nějakého souboru, ve kterém vám zůstanou, a když nebudete vědět, jak se používá, jak se instaluje přes ten DNF, tak se podíváte do toho Dockerfilu a máte to tam uložené. Ty Dockery kromě těch vlastních, kromě toho, že si můžu spustit jeden kontejner a v něm si něco dělat, tak samozřejmě těch imidžů, těch, se kterých se to spouští, jak jsem tam spustil, že to chci spustit z Fedory, už je připravený milion s různýma vlastnostma, s různýma hlavně programy, které jsou připravené, takže takové ty defaultní úlohy, jako například potřebuji si spustit Nginx a naservírovat statické stránky, které ukazoval Michal. Mám tady adresář HTML v tom adresáři, ve kterém mám statickou stránku jednu, kterou naservíruju. Takže když to chci, tak prostě zase jdu s tím samým způsobem, dám Docker run. Nějakou magií toho Dockeru řeknu, propojím ten můj souborový systém na matce s tím souborovým systémem, který je v tom kontejneru. Takže tady jenom říkám HTML a teďka ten kontejner, který chci použít na to spuštění, je Nginxový kontejner. Tady je nějaká jeho stránka, oni tam píšou, když chcete spustit vlastní, tak prostě musíte ho hodit do tady tohohle adresáře ve vnitřku v tom kontejneru. Já mám být dneska. Takže si to jenom skopíruju. Spustím Nginx. A pokud se na to chci podívat ještě v lokálním prohlížeči, tak si ještě musím ten port 80 toho Nginxe vytáhnout na můj konkrétní, na můj počítač, takže na port 1.2.3.4.5 si namapuju 80 z toho kontejneru, spustím, co se rozběhne, a když vlezu na localhost 1.2.3.4.5, tak prostě se mi naservíruje ta stránka. Čili v tomhle okamžiku můžu zase zkoušet, jak funguje Nginx, podstrkovat do různé konfigurace bez toho, aniž bych ten Nginx si musel ve skutečnosti nainstalovat na můj počítač. A tady jasně výpis toho Nginxu, tam vidíte prostě ten access log toho Nginxu, který se vypisuje v tomhle případě do command line. Tohle všechno je pěkné. Problém je v tom, že pro takový jako
normální vývoj vám nestačí jenom jeden kontejner, většinou jich potřebujete několik, protože máte jeden kontejner, ve kterém máte databázi, máte jeden kontejner, ve kterém vám běží třeba engine, když ho chcete mít, máte jeden kontejner, ve kterém vám běží ta vlastní apka, pokud třeba děláte webový server. A spoustu takových dalších věcí kolem dokola, které máte a které potřebujete nějakým způsobem jako ovládat a propojovat je mezi sebou. No a původně jsem dělal to, že jsem prostě tady ty příkazy, které tady píšu na command line, si dával do nějakého skriptu nebo do makefileu. No a pak mi kluci poradili, že mám zkusit nástroj, který se jmenuje Docker Compose, který je určený právě k tomu ovládání těch více kontejnerových aplikací. To použití toho Docker Compose je velice jednoduché. Vytvoříte si soubor, ve kterém popíšete ty jednotlivé kontejnery, které tam chcete spustit. To znamená, tady je tady ten engine, který jsem předtím spouštěl. Tak v podstatě ten samý příkaz, který jsem dával do command line, se tady zapisuje do nějaké sekvence. Do nějaké sekvence 1, 2, 3, 4, 5, 10. Toho slovníku v tom YAMLu. To jsou prostě switche, to má z command line, každý má svůj název. Že jo, toto je prostě minus V, v podstatě. Ano. Toto je minus P. Přesně tak. Image nemá žádný switch, to tam je prostě název image, který se používá. Je to prostě jinak zapsané, to se dává do toho nástroje, když to píše v command line, přesně tak tady tak. Je to uvozeno nějakým klíčovým slovem. No a hlavní výhoda toho je, že tam těch kontejnerů můžu popsat víc. To znamená, já si tady vytvořím Nginx a vytvořím si tady, nebo popíšu tady kontejner Bash, který je právě napojený na ten, ve kterém už si přímo řeknu, že chci, aby mě spouštěl ten bin Bash, s kterým tam předtím nebyl. A ještě mu tady řeknu, že chci, aby byl napojený na ten Nginx, který si spustím. No a potom, když mám takovýhle předpis, což je zase ten samý princip, jak v tom Dockerfile, prostě měl něco jsem přišel, něco jsem zkoušel, tak si to zapíšu do nějakého textu, jako bych na to nikdy už nezapomněl. A ten samotný předpis se dá pomocí toho nástroje Docker Compose potom spustit tím, že dáte příkaz app a v tomhle případě třeba ten Nginx spustím. A on se mi spustí. Čili v tomhle okamžiku můžu zase vlézt na ten localhost a nedostanu tu, takže jsem na něco zapomněl. Pustil jsem to. Ne, ty jsi tam jenom tapem doplnil, ale ty jsi ho nespustil. Nevím, jestli ti tam nezůstal vyset ten předchozí kontejner. Ne, ten breaknul. Tady breaknul, ale... No, ale nemá minus RM. Jo, to stal mi tam vyset. On okupuje ten port, proto to asi nejde. Aha. Tak, mám drobný problém, jak vyřešíme. Pomocí šelovské magie ho v nějaký způsobem vyřešíme. A tohle je třeba mindfuck. Já vždycky zapomínám na to, že jednou, jako když kontejner běží, tak dobré, tak já ho vystavím na nějaký port, on funguje a tak dál. A pak když ho breaknu, tak on tam jako zůstává ve stop stavu, ale furt tam je a furt okupuje ty porty a tyhle ty věci. A když mám potom potřebu pustit na stejném portu něco nového, tak to právě nedopadne. Buď port, anebo když se ho snažíš naskartovat znova s tím samým jménem. No. A potom právě proto se vždycky, když pouštím dokry, tak já tam vždycky dávám ten switch minus RM, abych věděl, že když to breaknu, tak se to i smázne. Jo, tak teď jsem spustil ten Nginx nový pomocí toho nástroje. Když se na to zrovna se můj prohlížeč zeptal na ten, takže já když to obnovím, tentokrát mi to projde. A jsem v tom samém stavu. Jenomže tentokrát jsem si ještě tam připsal ten druhý kontejner, ten Bash, takže ten si teďka můžu spustit pomocí zase toho nástroje Docker Compose. A tentokrát ale nebudu používat app, jakože ho potřebuji nahodit nějakou službu na pozadí, ale chci si prostě se přímo dostat do něho, takže použiju příkaz run. Nebo nezapomenu na to run, aby mě zmizel. Zase zpátky. A prostě použiju bash. Můžeš to trošku zvětšit? Takže ne oči. Pardon. A to už je takové jako silné know-how, aby to zmenšil. Já to potom slyším z videa. Já to, jak se zmenšuje, tohle se zmenšuje, stačí? Jo, myslím, že
A teď jsem v tom kontejneru, který jsem si vytvořil, a protože jsem tady v tom popisu popsal, že ho chci napojit na ten Nginx, tak když se podívám do etc host, a host, tak vidím, že on tam je uvedený tady s tou adresou, který prostě potřebuje, aby se k němu vůbec dobouchal. Takže když si prostě pomocí curl podívám na Nginx, tak dostanu tu samou stránku i ve vnitřku. Takže se dostáváme k tomu, že jsem schopný popsat v nějakým způsobem ty věci, které potřebuji běželi, propojit jich, a ten nástroj, ten Docker Compose se stará, a ten Docker samotný se stará o to, aby se to propojilo, aby se vytvořily ty všechny věci, aby se tam namapovaly ty adresáře a aby se mi ještě navíc s tím dobře spojovalo, takže mi ještě tam naháže ty jména tam a zpátky. Takže to jsou dva základní nástroje, Docker a Docker Compose, které potom já využívám k tomu, když vyvím. Takže to byl jen takový úvod. A teď se pustíme do, nebo teďka vám chci ukázat, jak vypadá potom nějaký takový vlastní projekt. Takže tady mám takový jednodušší projekt. A začneme zase tím Composem. Je to projekt v Pythonu, zdroják je potom schovaný tady v téhle části. Tady se nějakým způsobem přes setup a instaluje. Není důležité, je to nějaký prostě balíček v Pythonu a já potřebuju pro ten balíček udělat dvě věci. Potřebuju tam nainstalovat všechny závislosti toho balíčku a spustit k němu testy. A ideálně potom stylem, který budu se dostat tady. Tak abych potom mohl napsat jenom spustit testy a ten nástroj prostě spustil všechny testy a řekl mi, že jsem tam neudělal žádnou chybu. Takový je cíl. Tohle chci dosáhnout. A teď ve vnitřku, jak to funguje. Zase. Mám nějaký Docker Compose file pro ty testy, ve kterém mám popsané, co se má pouštět, když chci spustit ty testy. V tomhle případě je to Python s nějakýma přepínačema. A pak mám někde v jiném souboru popsané, jak vypadá ten vlastní kontejner. To znamená, že se vychází z nějakého takového image, který já si musím vytvořit. Že zdrojové soubory jsou namapované do vnitřku z mého počítače, namapované do nějakého adresáře. A ten je nastavený jako pracovní adresář. A že vevnitř v tom kontejneru běží nějaký uživatel, který je pojmenovaný devel, který v podstatě simuluje toho lokálního uživatele, kterého si vytvořím. V tom okamžiku, kdy já napíšu Docker Compose run test, tak jak jsem vám ukazoval předtím, tak se spustí tenhle prostě předpis, který udělá přesně to, co jsem před chvilkou ukazoval. No, čili v tomhle okamžiku mám vlastně, když pracuji na těch zdrojových kódech, tak jako jediné, co dělám, je, že si spustím ve smyčce tady tyhle testy, abych ji nemusel prostě furt spouštět a programuju, a když udělám nějakou chybu, tak mě to prostě zahlásí, že jsem udělal chybu. Mojito, prosím tě, a tady tohleto, to jako není odkaz na image, ale je to odkaz na ten jiný soubor, co jsi tady měl. Ty máš zvlášť prostě řečeno, jako popsaný ten image jako v počním souboru. Jo. A proč to tak máš? Jako mám to tak, že tady v tom popisu je několik věcí, které jsou jakoby společné. Jo, je tam ten image, z kterého vycházím, je tam, kde jsou zdrojáky. A ty tam ten soubor jako používáš i jinde než v kontextu testu? A já tam mám teďka dva popsané image. Jeden je ten testovací a jeden je, ve kterém spouštím iPython, když jo, potřebuju, jo, jo, už to vidíte, když si potřebuju stejný, hrát. Jo, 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 tady, já jsem to No, takže to je ten důvod.
to bych se chtěl teďka dostat, že jakoby druhou věc, kterou potřebuji právě si, když použiju nějakou knihovnu, tak si toho šahat, takže používám nějaký nástroj iPython, který mi v podstatě udělá já mám ten nástroj, ten Docker Compose zkrácený nějakou zkratkou, takže jsou zvyklý spíš na ňu. Takže když si spustím ten REPL, tak se mi prostě spustí iPython, se neudělal chybu a můžu prostě... Můžete mi prostřední, v jakém se pouští testy. Přesně tak, jakoby... Mám tam ty všechny zdrojové soubory a všechny tyhle věci. Když jsem si s tím dal poprvé, tak jsem zjistil, že když tam napíšu nějaký příkaz... Třeba prostě, že si naimportuju tu knihovnu, kterou vyvíjím. A pak kdybych to, pak to zavřu celé, tak se mi stávalo, že v tom okamžiku mi zmizela veškerá historie. Takže když jsem se k tomu vrátil zpátky, tak jakoby v historii nebyl ten příkaz, tak jak tam teďka je. Což jsem po pár zkoušeních jako vyřešil tím, že jsem home adresář toho uživatele devel v tom kontejneru si ukládám do nějakého bočního adresáře bokem a je prostě tam přivolumovaný zvenku. To znamená, že to je takový trik, který jsem objevil, že abych si zachoval historii třeba i beše toho, který jakoby vyskoumám v tom REPL, tak prostě protože, mám hované venku. Protože dobří kontejner prostě se najede, funguje a pak jak zdechne takové jeplice, po které není žádná stopa jako systému. Přesně tak. No a takže to je ten normální provoz, ten do kterému jsem chtěl dojít. Jakoby to je ten můj cíl. To, co potřebuji ještě potom zajistit, já bych byl schopný tenhle stav zreprodukovat z nějaké nuly. Nebo z několika tím málo souborů. V tomhle případě já potřebuji vytvořit ten pracovní image, ten, který jsem ukazoval, tady tenhle. Potřebuji nějak vytvořit. A k tomu právě slouží ten předpis, ten Dockerfile, o kterém jsem vám ukazoval. Takže tady vám ukážu třeba, jak vypadá ten předpis pro ten pracovní. Je tam toho víc. Jako jednotlivé kousky jsem postupem času vyskoumával, takže tady ten první je jenom, že se přidají nějaké podrobnosti do bashrc, aby se s tím dalo příjemněji zpracovat. To není, jako fakt, tady se jenom zapisuje do bashrc. Možná by to šlo v shellu i nějakým elegantnějším způsobem, tenhle byl první, mě napadlo, to době jenom kopíruju. Toto je zase vytvoření toho uživatele devel, který jsem ukazoval a skopíruje se mu všechno z roota. Ještě všechny ty profily a všechny tyhle věci. Tenhle příkaz, to je ten volum, který jenom dávám najevo, že tenhle adresář je nějak zajímavý i zvenku. Tady tuhle část toho příkazu, to zase instruuju Python. Ta první environment proměna říká, aby ten Python nezapisoval ty debilní bit soubory nikam, aby mě nezostával po nich bordel. A tady tyhle dvě příkazy, to je zase instrukce pipu, aby věděla, kde má hledat nějaké mezi soubory, které používáme při instalaci balíčku. A toto je napojení na náš zase pracovní pip server. A pak je tady několik copy příkazů, které udělají to, že si jakoby z lokálního při vytváření toho balíčku, při toho pracovního image, tak se dělá to, že si skopíruju z lokálního stroje nějaké předpřipravené věci, které tam potřebuju. V tomhle případě jsou to nějaké závislosti třetích stran. To je tady tenhle krám. Tady tohle je prostě adresář se zdrojovýma souborama a nějaké další requirementy, které bych tam potřeboval. A pak už to jenom všechno nainstaluje. To je tady tahle část a v té poslední části to se jenom testuju nějaký kousek. Ten v klidu ignorujte, tam není nic důležitého. No a tady tenhle příkaz, když bych se pokusil a spustil přes ten Docker build, tak by to zahlásilo pár chyb. Zaprvé, protože tyhle environment pro mě neexistují. A taky nemáš internet. A taky nemám internet, přesně tak. Ten problém s těma, teda ty environment proměny,
to je zase jenom takový hack, na který jsem došel, prostě když potřebuju vytvořit, chci mít tenhle soubor uložený někde v repozitáři, někde bokem, a zároveň nechci, aby se tam povalovaly věci jako hesla a všechny detaily, které prostě se můžou lišit od počítače do počítače. To znamená, když chci, aby ten uživatel devel měl stejný user ID jako můj lokální počítač, tak ho tam chci dodat, když vytváří ten počítač, když vytváří ten image, protože ten jenom pro moji potřebu. No a takže jsem chvilku pátral, našel jsem tady nějaký jednořádkový persklip. Jo, ještě, on není zas tak dlouhý. On dřív vědí. Ten operátor tam se... Vůbec netuším, jak to funguje. Byl na Stack Overflow. A co dělá je, že najde v tom... Stavíš si něco z internetu, ne? Ne, právě že ne. To nevíš právě. Tam by se posílá, tam by se posílá. Bere portál modrým. Všechny kusy, které vypadají nějak takhle, to znamená, je tam dolar a chlupaté závorky a mezi něma něco, tak nahradí to, co je v environment proměných tady z tohohle jména, kterou má, když to zkusím. Cože v podstatě se jedná se o takový jednoduchý šablonovací systém pro chudé. Zase nemusel jsem nic instalovat, protože ten Perl už tam s tím Ubuntu přišel nějak sám. A funguje to, takže to stačí. Takže vlastně Jinjo je tady na jeden tenhle one-liner. No ale taková jako fakt hrubší. Jo. Takže tady když se potom podíváte... No, já myslím, že to možná zvládne stylý věci. Když se na to podíváte, tak tady mám vlastně všechny ty věci. Z nějakého mojeho password manažeru si tahám hesla do toho našeho na ten náš PyPy. Jo, tady si zjišťuju svoje user ID a group ID a sem si vkládám ten adresář se zdrojovýma souborama. No a potom ten výsledný Docker file potom můžu zbuildit pomocí toho příkazu build úplně přesně, jak jsem ukazoval předtím. To je zase nějaká jenom failovina. Krásné na tom, když člověk používá jako Docker file a shelly, je, že jakmile to přijdete na to, jak to spustit příkazové řádky, tak zase tohle můžete vzít, vložit do toho makefilu, funguje vám to a nemusíte se o nic dalšího starat. Nemusíte hledat nějakou knihovnu, která by, kdybyste to volali z nějakého programovacího jazyka, nemusíte volat nějakou knihovnu, která vám umí přistupovat na vás. Ale to, co s čím, jako fakt nejlepšička, se kterou makefile přichází, je, že pokud nemáte ve svém editoru jako výrazně odlišenou mezeru od tabulátoru, tak strávíte několik dnů hledání, kde je chyba. To je pravda, no. Protože já jsem měl tady místo 4 mezer, jsem tam měl, myslím, tab. Nebo ne, něco. Tam musí být tabulátor. Nebo naopak, já nevím, no, mezery, no. Nějak naopak, a já jsem nebyl schopný přijít na to, co tam je. No, protože ty error hlášky jako moc nepomůžou, no, v tom zjistili, kde je problém. To jsou také nějací, já nemám jako zkušenost s těma makefilema nějakou, jenom jsem jako tak copy-pastoval taky, ale právě jsem si nevychytal, že se mi tam, myslím, překládaly ty taby na mezery nebo něco. A myslím, že oběma nám by se nějaký jako zkušený C-čkař mal jako do očí. Jo. Že to přece všechno. Přesně tak, jako to je tabí a ještě to, že on většinu počítá, ten Docker file počítá hlavně v tom, že tady i tady jsou soubory, což pro to použití, které používám já, není skoro nikdy, jenom prostě v pár případech. Tak jakoby trochu ohýbám pro to své použití, ale zase jako zase mi naleze tolik pod ruky, abych musel hledat něco jiného. To je zase jako cestou nejmenšího odporu. No. Cestou odporu bych souhlasil, ale nevětšího nevím. Takže asi tolik k tomu nejjednoduššímu případu, to znamená, že nemám žádné závislosti, nebo že prostě potřebuji jenom spustit ten zdroják. Nic dalšího tam nemám v tom svém prostředí, které potřebuju. Teď vám ukážu zase komplikovanější případ ještě. Ještě se s tím zeptám, ty tam buildíš image, jak je ten image velký, když si tam nejistuje?
jako, tam je kompletní souborový systém toho jako vyřešení, že to prostředí, nebo je tam nějaký subset? Jako ten bazový image, kterého vycházím, tady ten Python 3.5 třeba, no. Tak má jakoby celý kompletně souborový systém, který má ten jakoby pro toho Ubuntu, ten, ne, Debian, to je Debian. Když jakoby, když se podíváte, tam je někde, tady někde vidíte, jak... To jak zmenší, Vojto, to je takové přehledné, je to na hlavě. Nepřemýšlím, jak se tady píše minus. No, vím, jak se píše plus, nevím, jak se píše minus, když nemám klávesnicu. A to je, no. Ale tady to je, tam budu ukázat prstem. Tajtní, jako zdrojový. Už to je. Jo, už to je. Kdyby viděl, jak se zapíšu. Jo. Takže já jsem vytvářel pro ten tady tenhle adresář, to je ten, který běží, ten má nějakých 227 mega. A ten pomocí, kterého jsem to vytvořil, protože já jsem si ještě musel připravit ty pajitní balíčky, tak ten má třeba 716 mega. Je to jenom řádově, jako... A tady je na tom, je, jako, musíš tam neustále přemýšlet nad tím, že jako na tvém disku to nezavírá jako součet tady těch, tady toho sloupečku, to není jako, že by ti na disku zabralo, já nevím, x gigabajtu dat, jenom jako ty image, tam je nějaký ten vrstvený souborový systém, kdy prostě ty images sdílí velkou část historie mezi sebou a pak se liší jenom ti detaily někde na konci, takže no, to je zlomek jako z toho součtu. Hledě na to, že pak vlastně můžeš mít dva image se stejným prostředím, jako s velkou, jakoby, jak se tomu říká, či něco odlišné, s velkou variabilitou těch velikostí, že ten runtime, však oni tam možná bude o tom runtime mluvit. Konostně, když ti běží jeden virtuál, ve kterém máš třeba jeden virtuál, ve kterém máš databázi a zároveň Apache třeba, a rozdíl mezi, když máš... Mezi virtuálem a Dockerem? No, když máš třeba... Dobře, ale musíš mít, jestli to chápu dobře, tak musíš mít dva dokry. V jednom ti běží Apache, v druhém skvěle ta báze, když to tak bílá. Ano. Takže ti běží dva dokry a tamhle si běží jeden virtual. Já jsem viděl včera na Twitteru, jako nevím na jaké mašině, protože tam nepsal, ale že překonal další rekord, že na jednom stroji rozjel 2800 a jako nějaké drobné jako kontejnerů, jako to byl asi silný stroj z hodně. Ne, to bylo na Raspberry, že to spustilo. Na Raspberry? To tak, jak to beru, 2800 něco na tom. Jak vykladal, tak tady je přehled jakoby těch vrstev, se kterých se skládá ten image, který jsem vytvořil. A až on je, kterým směrem, jo, on je od jakoby nejvrchnější vrstvy směrem dolů. Tady je vlastně to, co vychází, ne? To jo, já jsem, tenhle příkaz, tady ten, těch 150 bajtů, to je ten první příkaz, jak se nastavuje ten terminál, ten bažrce, jak jsem ukazoval v tom Dockerfilu, jo, no to jde. A směrem navrch jsou ty moje, co jsem připsal v tom Dockerfilu, a tohle všechno jsou vrstvy toho podkladového, toho Python 3.5, co tam byl. Jo, o který se nestará, to jenom udržíš jako referenci. A když postavím jakoby další Python 3.5, když postavím další image nad Python 3.5, tak oni všechny tyhle vrstvy sdílí. Jasně. A navrch dělají jenom rozdíly. Přičemž pro moje jako použití jsou ještě navíc tyhle dvě vrstvy až po to copy. Jsou zase úplně stejné jak všechny ostatní. Jasně. Takže jakoby já většinu pro svojich věcí sdílím až po sem. A liší se to jenom tady. Což vypadá, jestli to dobře počítám, nějaký 7 mega. No, a tak se liší od ostatních těch. Takže jakoby na velikost na disku to není tak náročné. Jak by se na první pohled... Teoreticky, když ty dva dokry postavíš na stejném základu, tak ono jako, prostě to není takový rozdíl. My jsme třeba dřív, když jsme tak procházeli nějakýma fázema, jak jsme s tím pracovali, tak jsme právě měli tendenci vzít si jeden bázový image a na něm si postupně stavět jako různé varianty. Mm-hmm. V tom případě jako na stejném bázové imidžu, jako databázi, na ní udělat Apache, pak třeba nevím, tu vlastní aplikaci, prostě být, pokud možno mít co nejdelší stejnou historii, aby jsme ušetřili místo. Ale teďkon ten přístup je jako jiný, teď na to celkem kašlem a spíš jdeme po tom, že stahujeme oficiální, tam kde to jde, stahujeme oficiální imidže.
to ti ušetří strašně moc práce. Ty neřešíš prostě instalaci, nemusíš si psát ten Docker file, tam instaluješ nějaké konkrétní komponenty a k němu nějaké balíčky. Většinou se snažíme najít už hotovou věc a jenom ji zvnějšku, když to voláš jako Docker run, tak přes parametry si na, nebo přes nazdílené soubory dovnitř si ji přizpůsobit vlastním potřebám a kašláme na to, že to nemá stejnou historii, protože jako s odstupem jako vidíme, že na tom místu na disku záleží daleko míň, než na tom, kolik vytavíš ty času vyladěním veškerých těch hejbátek, které jsou vevnitř. A výkonnostně to je? Výkonnostně to je jedno, to se nepozná. A jak to znáte, že to je jako, že v Pythonu 3.5 prostě není software třetí strany? Jdeme z oficiálních imageů, jdeme jako z oficiálních imageů, ale samozřejmě pokud by tam někdo, jako nemáme nějaký aktivní proces, kterým bychom dělali nějaké validace, jestli jako důvěřujeme tomu. Jako, ne, jako kritičtěji se stavíme k imageům, které jsou na tom hlavu vystavené lidma, které neznáme, které jsou takový jakoby anonymní, to trochu jako latinsky... Chvíli strachu, no, to vlastně někdo dělá, ale ono většinou, oni to většinou dokládají prostě Docker filem. A ten Docker file prostě to je většinou na stránku, kde vidíš from a teďkom zase nějaký oficiální image a má tam pár apt-get nebo nějakých prostě nastavení, které jako rozumíš, klidně si je zreplikuješ a není to zase až taková jako hruza. Když vezmeme třeba ten Nginx, jo, tak tady je odkaz na Docker file uvedený, kterého je to vygenerované. A když se podívám na ten Docker file, tak prostě on vede někam a on je prostě vygenerovaný tady z toho Docker file, Docker builder normálně. A takže já když chci, tak si tohle můžu vzít a když bych chtěl ověřovat, tak si tohle vezmu, ověřím si, že tam není žádná chyba. Najdu si Debian Jesse, který je zase vystavený na Docker Hubu, stáhnu si, jo, a tak si prostě seženu pár Docker fileů, si od někoho stáhnu, projdu si, že není tam nic třetí strana a kdybych chtěl, tak si můžu všechny zbuildit sám u sebe. A používat ty, co jsem si zbuildil já, když tomu chci věřit. Jakože já v tomhle směru jako neřeším bankovní tajemství ani všechny takové věci, takže to neřeším. Pro ten můj vývoj. Já jsem třeba měl takhle zbuilděný image pro Node.js a ten měl vlastně jakoby úplně z nuly, měl, já nevím, kolik jsem říkal, 7 mega, nebo kolik to měl. Mm-hmm. Prostě, a když jsem mu předhodil Node.js aplikaci, tak jela. Neříkám, že všechno, ale prostě můžeš si to jako zkompilovat celé sám na zdrávku. Jako typicky, když řeším nějaký úkol, tak hledám po netu, najdu nějaký Docker file, který vypadá třeba takhle, skopíruju si ho, šťouchám, trochu ho vnitřku jako pošteluju, jak potřebuju a buildím si ty věci u sebe. A pak je prostě část, u kterých mě to nezajímá, kterým jako tady si stahuji přímo z toho Docker Hubu. A můžu se ještě zeptat, je lepší mít třeba víc těch Dockerů, nebo mít jeden prostě velký Docker, do kterého to To byl zase historický vývoj, to je takové zajímavé, že ze začátku jsme se k tomu stavili, že to je vlastně taková jiná virtuální mašina, taková lehčí. No. My předtím, než byl Docker, jsme používali normální VirtualBox a Vagrant a to znáš, tam si prostě nainstaluješ celý systém a než to se dostane do stavu a nastartuje, tak to jsou prostě třeba minuta, jako to trvá dlouho. A z tohohle přístupu prostě my jsme byli zvyklí na SSH konce dovnitř, dělat tam nějaké věci, prostě nachystat si to jakoby v jednom systému všechno. A stejně takhle jsme se k tomu stavili i v tom dokřím světě, že jsme si stahovali nějaký Fusion Base Image, který vlastně emuloval, myslím, nějaký Debianí stroj. Vevnitř byl by default rozjetý SSH, cron, byl tam nějaké ošefované, nějaký ten proces PID číslo 1, tam já přesně nevím, to jsou nějaké niance v Linuxu, prostě mělo to vyladěné, že se to tvářilo jako lehká virtuální mašina a první naše pokusy vlastně jenom dělali to, co jsme dělali s Vagrantem, že jsme do toho dávali všechno. Ale zase postupem času jsme teď úplně na tom opačném polu, kdy v podstatě co kontejner, to nějaká typová úloha. Kontejner pro databázy, kontejner pro Nginx, kontejner s tvojí jednou aplikací, přičemž ta tvoje jednou zbuilděná aplikace může jít i ve více kontejnerech, třeba z důvodu, že chceš jakoby škálovat, že za Nginxem máš 5 kopií téhož a nějak balancuješ mezi tím, aby ti to jako stíhalo. A nebo to může být... ukázat právě teďka. Jo, tak dobře, tak to ti nebudu brát. Jenom si můžu ještě předtím k tvojí otázce, jaký je rozdíl mezi virtuálním strojem a tím Dockerem, tak vlastně Docker je o tom, že ti to běží jako když tím systému, akorát ten proces je izolovaný. Takže když si nainstaluješ databázi přímo do systému nebo pustíš Dockeru, tak to není skoro žádný rozdíl. Rozdíl je v tom, že v tom Dockeru jich můžeš pustit třeba 10 a nebije se ti to navzájem. Jo, každá má prostě třeba oddělený ty soubory a pustíš ho na jiný portu a tak, jakože nebije se ti to. Zatímco když máš ten virtuální stroj,
tak... Tam je hrozný overhead toho vlastního systému. Musíš mu přidělit nějakou ramku omezenou, čas třeba procesoru, jádra a tak. A chceš pustit jako víc virtuálních strojů, tak každý musí dát kousek té ramky, aby se ti to vyšlo na počítač. Zatímco toho dokru ty prostředky oni mají všechny. A je to jak prostě by ti to běželo nainstalovat. Ale to zase systém. Něco za něco, že jo? V rámci dokru si nemůžeš prostě spustit kontejner s Windowsem. Jo, prostě... To jsem se taky chtěl zeptat, jaký jsou tam ty meziplatformní nějaké limity. Je to tak, že to jakoby... Ten operační systém, který na tom běží, bude používat úplně stejné jádro Linuxu, jak máš na matce. To je jakoby omezení toho dokru. Tím pádem, jakoby, proto říkám, že je to kombinace mezi tou binárkou, která jede celá v tom systému, a tím virtuálním strojem, který naopak jede celý v nějakém virtualizovaném systému. Je to prostě něco mezi, jo? Jede to na tvojem jádře, ale má to vlastní souborový systém, většinou to má i vlastní síťový stack, ten docker, ale jede to na tvojem jádře, jo? Je to prostě závislé na tom tvojem jádře. Tam třeba je taková drobná jako niancička, kterou jsem si nikdy neuvědomil a já nevím, jestli se aktivně řeší pořád, ale třeba my jsme byli, když jsme byli na nějaké přednášce a Boris tam řešil, jakože chtěl na Raspberry, že na úplně nějakém low cost počítači rozjet věci v dokru. Ale na Raspberry samotné má strašně malý výkon, tak to nechtěl buildit na něm, takže se to zbuildí prostě u sebe na mašině, pak to někde pušne ten image, tam si ho stáhne a rozjede to. A tohle nefunguje. Ten build musí proběhnout na stejné architektuře, na které to potom chceš provozovat. Mm-hmm. Takže ty bys musel buď to naemulovat nějak prostě ten ARM daný, který je v tom Raspberry, a zbuildit to na svém počítači a pak ten výsledek tam jako dostat, anebo toho musíš buildit tam, kde to je. A třeba na Docker Hubu, kde jsou ty image vystavené, tak jako teď to tam je otagované nebo pojmenované prostě, že to je Nginx, APA, že jako když to si najdeš, co tě zajímá. Většinou tam jsou různé verze, takhle ty majoritní, mají takový pěkný jako verzovací systém, kdy oni to značkují, jak máš ty tři čísličky 1.7.1, tak si můžeš vzít exaktně nějakou verzi, anebo třeba uvěřit jenom dvě číslice, nebo jenom tu hlavní verzi, tu majoritní číslo, že jsi třeba Apache verze 2 a nezajímá tě, bere to 2 a nejnovější, co je. To jako všechno funguje, ale není tam nikde informace o tom, pro jakou platformu to je, nebo aspoň teda, vím, že se to řešilo, nevím, jestli už nad tím nějak dělají, že to nějak značkují. Pro jakou platformu ten image je, ale v podstatě to, co na tom hubu je vystaveno, tak je určeno pro nějaké ty x64 platformy, naprosto větším. Pro Linux, přesně řečeno. A jak je to teda mezi OS X a Linux, protože tam dokud je určitý potenciál? Je to tak, že mám Maca, že jo, tam Vojta vlastně mu ten docker jako běží přímo na počítači, ale na Macu tam je, tam nemáš Linuxový jádro, takže to nemá na čem běžet, takže ten docker nebo stáhne si nějaký docker tools a ono ti to vlastně rozjede VirtualBox s Linuxem a všechno ti to běží jako tobě se to jeví v té command line, jakože to máš na lokále, ale pouští se to všechno v tom VirtualBoxu, v tom virtuálním stroji, ale zase jako je to jeden virtuální stroj pro všechny ty dockery, takže má třeba v výsledku menší výkon než celý tvůj počítač, ale to znamená ten vývoj na tyhle věci dostatečný. Jako je to něco za něco, takový kompromis. Jako na tom, je to trochu jako... Ale je tam takovej silnej předpoklad jako by toho Linuxu, co se týká... Je to úplně přesně Linux. Protože tam ono potřebuješ sice... technologie, které nejsou na Macu. Tam potřebuješ nějaké ty udělané namespacey přece. Tam jsou nějaké tři klíčové, myslím, technologie v jádře, které prostě Mac nemá. Ani Windows. A bez nich se prostě nehneš. Nicméně třeba Windows s Dockerem pracuje a uvažují o tom, že by udělali i to, že tu podporu těch tří technologií dají i do Windowsu. A pak bys jako byl schopen vytvořit image, který funguje na Windowsu. On by zase fungoval jenom na Windowsu, ale zároveň by prostě šel tím samým přístupem. Toho kompromisu. Bez virtualboxu. Ale zároveň bys nemohl používat nic z toho, co je teďka na Docker Hubu. Jo, Nginx tam prostě nespustíš, protože ten Nginx je tam, co tam je, tak je prostě pro Linux. Takže jenom ještě prostě, co se týče toho, jak já používám ten systém, když to, co vyvíjí, má víc závislostí, tak tady mám takový jiný projekt, tady jsou zase zdrojové soubory někde schované, který, když ho potřebuji otestovat, tak tomu potřebuju, kromě toho vlastního vývojového imidže, ještě k tomu potřebuju dvě databáze, nebo databázy Redis, buď v jedné nebo ve dvou instancích, ještě databázi Influx a ještě nějakou naší interní databázi, kterou máme pojmenovanou FizzDB.
která aby běžela, tak potřebuje Postgre na pozadí. No a já když si chci tohle všechno jakoby rozběhnout, tak si zase do toho Docker Compose fileu, kde popisuju tu aplikaci, připíšu ty další image, které potřebuji rozběhnout. To znamená, chci tam rozběhnout ten databáze Influx, tak jenom napíšu, z jakého image má běžet a případně nějaké, jak ji chci spustit. Potřebuji tam spustit Redis, tak ho zase popíšu, řeknu, jakým způsobem bych chci, aby běžel. A protože tam potřebuji ještě postrčit svou vlastní konfiguraci, tak tam postrčím vlastní konfiguraci Redisu. Tady prostě potřebuji spustit Postgres, kde bude databáze, ta další data, kde budou data pro tu naši databázi, takže tady je zase popis toho kontejneru, kde prostě já si vytvářím svoje interní věci a potom a tady na konci spustím tady ta naše databáze vlastní, která je prostě nějakým způsobem jenom spuštěna nějakýma parametrama. To je služba, ne databáze. Ne databáze, je to služba, no, RESTová. Jo, takhle. To je jako náš kód, ten píš dobře jako mašina. Jo, a tady ještě, vzhledem k tomu, že my to běžíme taky na Dockeru, tak já jsem si mohl dovolit, že ten náš image, který používáme na produkci, si spustíme tady u sebe. A to je právě, že normálně ten, to je pěkné, že tenhle ten image je normálně produkční. To je prostě něco, co vznikne a reálně běží venku. A Vojta si to jenom stáhne k sobě do kompu a úplně stejně mu to běží. To, jak se to chová, ovlivňuje pouze těma switchema, že to třeba někde jinde namapuje a navede to na databázi, kterou měl tam někde výš, do ní si nalije data, buď to stažená z nějakého dumpu, nebo vygenerovaná třeba nějakým jeho scriptem, to už je jedno, ale vlastně je pěkné, že celý ten chod, ten runtime, je úplně stejný a ta variabilita mezi produkcí, nebo ten rozdíl mezi produkcí a develop prostředí je pouze tady a v databázi, na kterou je to nalinkované. Přičem to samozřejmě předpokládá, že tady nemáte žádné klíče a případně pevné vazby na nějaké prvky v systému. No, pokud jich tam máte, tak to samozřejmě nemůžete takhle převít. No, a to je třeba To je zkušenost, že třeba my jsme dřív měli tendenci zapékat dovnitř do těch kontejnerů jako nějaké konfigurační data, ať se týkají třeba nějakých klíčů nebo vyloženě konfigurací těch věcí, ale ono se potom ukáže, že prostě jak ten kontejner má běžet ve více než jednom prostředí, tak to potom jako překáží. Takže z toho důvodu tam Vojta má častokrát to, že sdílí konkrétní soubor dovnitř a tím vlastně přebíjí nějaký default. On ten produkční image klidně tam ty soubory může mít, ale prostě musí být cesta, jak to přebít. A to se dělá tím, že prostě mám tady ve svém lokálním prostředí ten konfigurák malinko jinak a přebiju ho dovnitř tím svým vlastním. Případně parametrama při spuštění. Většina věcí jako se dá řešit jenom přes parametry při spuštění, prostě, když tam dodám něco. No a když to chci potom vyvíjet, tak si pospouštím tady ty moje tři extra věci navíc. Jako já si jich spustím dopředu, ale mohl by na to kašlat. Takže prostě jenom to mám zase zavolené, tady ten jeden příkaz, který jsem tady ukazoval, abych ho nemusel furt psát, tak ho mám v Makefalu. V tomhle okamžiku mi naběhly ty databáze všechny a ty naše služba, který jsem popisoval. Tohle je reakce pro toho Petra, tohle to, jak si viděl, jak to rychle naběhlo, tak to je ono. Spustil prostě čtyři nezávislé kontejnery, z toho infuze velká bestie, která najíždí jako asi dlouho. Toto je Postgre normálně a tohle jsou dvě naše Python nějaké ne, aplikace. Ne, ten, ta Plumber je Redis. Jo, to je Redis vlastně, promiň, to je Redis a toto je naše nějaká aplikace. Ale viděl jsi, ano, to už najíždí. Tady není žádné jako samozřejmě teď ta každá služba, podle toho, kdybyste měl nějakou javovskou věc, tak ona takom na pozadí startuje. By třeba trvalo 10 vteřin, než najede, ale není tam žádný čas mezi enterem a tím, že startuješ virtuální mašinu, nastartuješ to okolí a teprve potom tam řešíš něco vevnitř. Jestli z mého pohledu, jako mě je jedno, jestli to bude na 2 minutu nebo 30 vteřin, ale podstatně kolik si to vezme prostředků z toho systému. Míň než virtuální box oproti tomu, když to mám srovnat. No tím, že na tom Linuxu jako sdílíš to jádro, tak je to, ten overhead je tam tak malý, že jako se ti to jeví, jako kdybys to měl nainstalované přímo na tom počítači, na tom operačním systému. Navíc jako na to trochu mění návyky. Ono fakt, když ten Docker používáš, tak potom jako fakt zpětně vysleduješ, že najednou najdeš užitečnost v tom, že můžeš něco breaknout a spustit znovu. Že najednou to, co bylo drahé, předtím v tom VirtualBoxu nastartovat. Já jsem byl taky zvyklý, najdu VirtualBox, mi to nevadí, to najde jednou za den minutu, pak tomu fičím.
Jenže ono jsou prostě případy, kdy prostě se to prostředí mění. Najednou zjistíš, že potřebuješ novější balíček nebo něco, musíš to nějak přebíhat, jde si co si prostě s tím nějaké jako drbání. A tady prostě tyhle ty věci se řeší tak, že změníš prostě předpis do Dockerfilu, změníš prostě číslo verze u konkrétního balíčku, nebo uděláš Ctrl C tady tohle, změníš verzi, dáš build, to je prostě během chvilky hotové a najdeš to znovu. A máš zadokumentovaný opět jakoby proces, který tě posouvá dál a dál. A nemáš žádný blok v tom přerušovat a pouštět znovu ty věci. To je prostě trošičku jinak. Mm-hmm. Mám ještě dotaz. Když mám teda Docker, můžu mu nějak, samozřejmě má to nízký overhead, ale můžu mu dát naopak nějaký limit? Jako u VirtualBoxu chci, abys používal třeba jenom 500 mega paměti a třeba jenom to je jedna z vlastností toho kernelu, že tam je jedna z těch C-groups, myslím. C-groups, jo, C-groups, ano. Těma můžeš jako omezit to, co si on vezme. Můžeš mu, myslím, paměť? Ty můžeš tomu démonovi, jakože ten Docker se skládá ze dvou částí, z nějakého démona, který běží na pozadí pořád, který přijímá ty příkazy ve stylu, když mu řeknu spustit tady tohle, tak on se postará o to, že zaukuluje ten kernel, aby to spustil. Takže ten samotný můžeš omezit, když chceš, a potom a můžeš mu říct jako sorry, ale všechno, co se spustí přes tebe, může zabírat maximálně 50% CPU, když to řeknu. A zároveň i můžeš omezit i síťový protokol, tam myslím nějak dát. Můžeš omezit síť, můžeš omezit RAMku a CPU. Ale to hlavní je důležité pro ty jednotlivé komponenty, když ho spouštíš, můžeš říct, prostě ty můžeš používat pouze z toho přiděleného limitu, který přidělil démonovi. Můžeš říct, ale ty můžeš používat prostě jenom třeba jenom třeba jenom dva díly z nějaké přidělené dílu a jinému kontejneru řekneš, že to můžeš používat 10 dílů. To znamená, ten bude prostě víc a to je u procesu a samozřejmě u ramky a u swapu je to nabavitý. A už oni tam mají nějaký koncept, ty můžeš říkají capabilities, takže ty můžeš třeba některým kontejnerům bylo, že třeba zakázat, že síťové rozhraní, to znamená, že on vůbec nemůže používat síť. A když umíš dělat s AppArmorem, no, nebo a s takovýma věcma, s podobnýma technologiemi na tom Linuxu, jakože já třeba neumím, takže to nepoužívám, tak každý proces, který jede v Dockeru, je ve skutečnosti proces, který tě jde na kernelu. Ty ho pomocí PSK uvidíš. Jenom prostě oni nevidí tebe. To znamená, ty ještě navíc ten proces, který je nějakým způsobem spuštěný, tak můžeš přidělit ještě na úrovni toho ne AppArmoru, ale tady těch technologií S-Linux a těhle, ještě navíc můžeš ovlivňovat tohle. Když bys chtěl, ale vzhledem k tomu, že já s tím pracovat, tak nemám žádné zkušenosti. Jako my jsme to reálně asi nikdy nepoužili, já jsem jednou vypínal ten síťový stack kvůli už ani nevím čemu. Jako vím, že to funguje, ale jinak to asi... Co se týče těch síťových stacků, tak tam to jsme využili jenom párkrát, dvakrát, nebo jednou jsme to využili k tomu, když jsme potřebovali na nějakém běžícímu kontejneru mu sledovat síťový provoz, tak jsme využili nějaké vlastnosti, že dva kontejnery můžou sdílet svůj síťový stack, takže já jsem mohl k existujícímu kontejneru spustit druhý, který sdílel jeho síťový stack a na tom spustit ten TCP dump a tyhle všechny. Tyhle srandy. Takže jako tam, jako ten Docker samotný má ještě další featurey. Tohle jsou ty hlavní, které já vlastně využívám k tomu vývoji a k tomu, že si můžu postupně ty věci, na které přijdu zadokumentovat a uložit prostě bokem a mít to zreprodukovat. Ten makefile je prostě nastavený tak, že když já si stáhnu ten makefile a k tomu ty Docker Compose filey, tak prostě zadám příkaz init a on mi prostě stáhne repozitáře, zbuildí ty image a všechny tyhle postará se o to, aby mi to naběhlo. A když prostě zjistím, že mi tam něco nefunguje, to můžu celé smazat a udělat to znova, vytvořit tento prostředí. Plus v průběhu jdou dělat jenom inkrementální změny. Ale to už potom záleží jen spíš na tom, jakým konkrétním způsobem máte napsané ty Docker filey. Které se budou lišit o tom, jestli děláte Python nebo Java nebo co používáte. Jako ty niance ve vnitřku už potom jsou spíš na to, co konkrétně používáte. Já jsem to prostě tohle celé určené k tomu, že vyvím Python. Jo, kdybych vyvíjel v C-čku, tak to bude vypadat trošku jinak, budou tam jiné kousky. Ale parádní je, že prostě už funguje fakt taková ta, že člověk může těžit z té práce jiných lidí, že ta komunita, která vystavuje na tom hubu nějaké image, které oni vytvoří. Třeba Vojta tam měl
to Doom jako repozitář, což je normálně firma, která myslím dělá něco jako Digital Ocean, myslím, že oni myslím jsou na nějací provideri, prostě nějaká ta platforma server nebo něco takového. A oni třeba udělali image pro Influx, což je to nějaká time series databáze, kterou my používáme. A my bychom si prostě museli to jinak udělat sami. Ne, že by to bylo moc práce, ale prostě toto je třeba důvěryhodný zdroj. A prostě přirozené je, když my řešíme, že potřebujeme jakoby skontejnerizovat nějakou část z toho našeho systému, tak prostě je přirozené přijít na ten hub, hledat, a pokud najdu oficiální repozitář, tak mám vyhráno, protože vím, že minimálně polovinu práce mám ušetřené, anebo najdu nějaké důvěryhodné zdroje a z nich to prostě stáhnu a udělám. A teď jsme třeba řešili úplně aktuálně, že to, jak si potřebujeme lokálně rozjet nějaké vývojové prostředí, tak se stává právě z toho, že tam jsou ty naše služby a ty mají nějaký support bokem jako v podobě databáze. Každá je napojená databázi, má nějakou svoji databázi a v tom má nějaké data. A Vojta třeba v tom svém předpisu, nebo zjistil, načetl si v tom image od Postgresu, že je možné tam zvnějšku jakoby injektnout bashový skript do ETC, myslím RC lokal, nebo co tam bylo, nebo RCD, na nějaké místo, se tam dá tady, prostě tady, který prostě zaručuje, že když ten kontejner najíždí, takže si to okomentuj sám, já bych to možná zkreslil. Toto je hrozně pěkná věc, toto je parádní, toho okomentuj. V podstatě maníci, kteří vytvářeli tenhle kontejner, jako věděli, že i dělat nějaké typicky nevím, jako vložit tam databáze nebo minimálně vytvořit to schéma databáze při startu toho kontejneru, že je to jako hrozně typická úloha. Tak se rozhodli, že tam prostě udělají adresář, který se z jehož obsah se načte a spustí při startu toho kontejneru. A když si potom vlezu na ten... A to je zdokumentované normálně jako na ten Docker Hub toho Postgresu, jo. Tak on je tam nějak napsané. Postgres. A vlezu tam. Tady je potom někde, přemýšlím, jestli tady popsané. Tady je popsané, jak se ten image dá používat, a někde tady je potom uvedené, že je možné nějaké věci přebít. Ale hlavně je tam ten odkaz na ten Dockerfile, který jako vede přímo na ten trist, který je prostě nějaký takový. A tady jako vidět, že ten hlavní spouštěcí příkaz je nějaký Docker entry point, který je pravděpodobně v tom Docker uložený hned vedle. A tohle je prostě skript, přes který se to spouští. No a tady, když se do něho když se podívám, tak uvidím, že tady někde se načítá, ještě když to najdu, tady, že se prostě spouští všechno SH a SQL, co je tady v tom adresáři, se spustí. A to hlavně je dokumentace napsaný, kterou musíš hledat tady. Jo, a to je jedno, ale důležité je, že ti prostě lidi, kteří ten Postgres prostě jako aktivně vyvíjejí, tak mají i zájem na to, aby to prostě bylo jako předpřipravené pro ty lidi i na tom Dockeru. A máš cestu, jak prostě tady tímhle tím jednoduchým zápisem, že tam Vojta jenom nazdílí náš skript, však toto je on, že? Toto je ten skript. No, toto je náš skript, který prostě zařídí to, že do té databáze nalije dump, který se prostě tady na té, tady, že? Tady, jo, tady se nalije dump a tady se vytvoří uživatelé, které jsou potřeba, které já jsem tam definoval přes nějaké proměnné environment. A to je prostě jeden use case. Prostě dřív bychom nad tím uvažovali tak, že prostě budeme mít nějaký obecný base image, do kterého si nainstalujeme Postgres a sami si napíšeme nějaký proces, kterým tam jako ten dump uděláme. A teď jsme ve stavu, kdy prostě využíváme oficiální image, které prostě fakt jsou většinou zpracované takhle pěkně, že se myslí i na takhle ty detaily tohoto typu a nám jediné, co zbývá, je jenom tam podsunout jeden, já nevím, desetiřádkový bashovský skript a nazdílet dovnitř na patřičnou cestu ten dump, který prostě musím mít na té marce někde. A to je druhá věc, jak tam ten dump dostat, protože my tam třeba si dáváme dumpy jako z produkce, aby jsme si mohli třeba zreplikovat nějaké situace, které reálně... Že by se to teoreticky nemělo, takže to o tom nikdy asi nechýšte, jo? To neděláme běžně, ale když je ta potřeba, tak potřebujeme stáhnout... Mladíš bug, že jo? Mladíš bug a potřebuješ to nějak řešit, tak potřebujeme stáhnout dump, my třeba máme na S3, a S3 je zase, to je technologie Amazonu, je k tomu nějaké API, aby tam člověk měl nějaký přístup, tak potřebuje mít vlastně dvojici nějakých klíčů a informaci vlastně, z kama tahá ten dump. A tohle všechno jako jde naprogramovat x způsoby, ale prostě Vojta přirozeně pohledal a našel na Docker Hubu zase nějaký image, který má v sobě naimplementovanou takovou command line utilitku přímo od Amazonu, které stačí zvnějšku jenom říct tyhle ty tři věci, ty dva klíče a cestu s kamama stavovat
a ona se prostě spustí stejně jako cokoliv jiného, jak já snadí pouštět to generování prostě statického obsahu. Prostě jeden příklad spustím a výsledkem je, že se mi někde objeví ten dump, který já potřebuju, a v druhém kroku se díky tady tomuhle triku prostě natáhnu do databáze a jede to. Je to hrozně pěkné a je to takový switch, že prostě neinstaluju do systému tisíc utilit realizovaných tisíce technologiemi, které mají tisíce závislostí a někdy mi to tam nějak rozdrbou a ničí mi to, co tam mám. Takhle si nainstaluji jednu technologii, to je Docker. Ona může být klidně implementovaná ty kontejnery v technologiích, které já vůbec neznám, ale prostě je to jednotné rozhraní a stačí jenom pochopit, jak spouštět ten kontejner a nějak se orientovat na tom hubu, co tam vlastně je. A trochu se nad tím jako zamyslet, že to můžu řešit i z jiného úhlu, než jako být silou hrubou. Je to jako fakt takový posun jako mentální v tom jak s tím dělat. Michale, jak myslíš, že byste poznali, jako kdyby ten dump to posílalo ještě Číňanům? No, ale to bys viděl v tom Dockerfile, tam prostě fakt tam máš ten třeba oficiální image a potom tam máš no třeba... No a jak vůbec poznáš jako tu jak poznáš oficiální image od Postgresu? Podle toho názvu, co tam je. Oni Docker má přímo jako nějaký mechanismus. Oni mají certifikaci nějakou. Nevím přesně jak, oni mají pravděpodobně nějak nasmluvané takové ty zásadní projekty, které v tom ne, osobe... Ne, oni to funguje trochu jinak. Jak to funguje ten office? Oni, tam máš prakticky, však ukáž to tam. Oni mají oficiální repozitář, tady, jakoby ten, který spravují jenom Dockery. No. To znamená Docker firma do něho generuje image. Jo. To je ten... Dej ten přehled, boj, to tam to jde vidět. Tohle je třeba... Jo, tady je public automatic. Toto je třeba, tady je třeba vidět, že tenhle repozitář není oficiální, protože tady není napsané, že není oficiální. Jo, to znamená, tohle dělá někdo, nějaká třetí strana, a je dobré si zkontrolovat o co go. Ono je to dobré si zkontrolovat vždycky, protože je tam odkaz na ty Dockerfily uvedený, jo. A záleží vždycky jenom o tom, nakolik jsem paranoidní. Pokud bych byl úplně paranoidní, tak sem vlezu na ten Dockerfile, stáhnu si ho, zbuildím si ho u sebe a jako mám všechno, co jsem potřeboval, ale mám to zbuilděné u sebe. No tak pořád tam jako vždycky na začátku je třeba beru si to z nějakého Python 3.5 nebo něco. Jo, ale ten Python 3.5 si tam najdeš. To je o tom jako, že... Jo, se ten Python si tam najdu, jo, vlezu sem. A Python 3.5 je tenhle Dockerfile. Tam si vlezu, můžu si ho stáhnout, podívat se, co tam je. Ale Petr naráží na tady tohleto, že to prostě a vychází on z ničeho. A když budeš hledat tady tohle, tak se dojdeš až na speciální jméno toho, které je tam uvedené, které se jmenuje Scratch, který je prázdný image, ve kterém nic není. Takže si to jako můžu projít od začátku. Ty si můžeš vytvořit kompletně, úplně od nuly svoje vlastní věci a spousta imageů, které tlačí na velikost, je takhle dělaná. Jo, že prostě já si přibyl, nějakým způsobem si vytvořím adresářovou strukturu, kterou chci tam, a pak jenom v tom, ten Dockerfile potom má třeba tři řádky. Tady je from scratch, to znamená z nuly, a tady je copy, a to je všechno. Tam jsem prostě nakoupil jenom strojová struktura. Jo, jako to mluvím. Takže to znamená, že jsou nějaké oficiální Dockery, které jako, za které jakž tak dává do ruky jako... Mm-hmm. A kdybych jim nevěřil, no, jasně, tak jdu dál. Tam je problém v tom, že tohle projdeš jednou, že jo? Jako i kdybys byl paranoidní, tak to projdeš jednou, ale pak tam máš jako většinou, že chceš from latest, jo? To znamená jako... No vždycky... právě že já tam určitě nedávám from latest, a druhá věc je, že kdybych byl paranoidní, tak si ty Dockerfily stáhnu. No, zbuildím si to u sebe a používám svoje image. Všechny ty from budou už moje, ne ty cizí. A když to chci aktualizovat, tak si to musím samozřejmě jako... Paranoia znamená se práce, kterou musím dělat. Ale jako prostě vzhledem k tomu, jak je to veřejné, tak je tam ta výhoda, že to fakt můžu všechno takhle projít. Samozřejmě tady se používá apt-get, jo, už si u stejného problému, jo, ale jako prostě ten vždycky to někde skončí, nicméně ten Docker nemá nějaký žádný bázový image, který by obsahoval nějaké data. Má jeden, který obsahuje nic, a na tom se staví směrem dál. Respektive kontejner samotný není nic jiného než zatarovaný nějaký adresář. Jo, jo. Když tomu démonovi pošleš prostě tar nějakého adresáře, tak on tě do něho pustí, máš v něm ruta, to, co tam je, tam je. Jasné.
ještě jak to teda pak dáváte na produkci? Máte tady jako parádní servu do krvi, tak jak s tím potom to? No, já jsem ještě chtěl mít poznámku o tom, jak Vojta tam měl takovou tu přesvíčku, že tam skončil s Dockerem a začal ukazovat ten Docker Compose. On to je jako, jako mi se to pořád jako hodně líbí, jako já fakt to používám velice rád, nebo si mi prostě vidím, že to je jako velice zajímavá technologie a je třeba nad tím přemýšlet trochu jinak, jsou s tím nějaké problémy samozřejmě, ale jako obecně jako mi to přijde, že to je jako posun k nějakému prostě unifikovanému stylu jako vývoje, ale ono to trošku vyznívalo už z toho, z těch předpisů, které tam má Vojta v tom Docker Compose, v tom YAMLu, v tom souboru. Tam se tím najednou jakoby se přepneš do režimu, že máš potom peklo v tom propojování mezi sebou. Tam najednou prostě je pěkné, že máš izolovaný kontejner, který řeší databázi, izolovaný kontejner, který řeší prostě server webový, konkrétní nějakou aplikaci a tak dále. To je všechno jako pěkné, ale jak ta komplexnost té aplikace roste, tak těch kontejnerů je víc a víc. A pak se v tom můžeš vlastně ztratit. Co komunikuje s čím, jak je propojené, co závisí na čem. Co se třeba tady projeví tím, že já bych mohl to v tom testovacím kontejneru použít, tak tady musím prostě to vypsat takhle. No. Jo, a to je prostě něco, to je zase jakoby ta cena za tuhle službu. A to jsme pořád na lokálním stroji. Pak se přesuneš na produkci, kde ještě, myslím, že Docker Compose ještě není production ready, tam to ještě vyloženě se jako takhle nepoužívá, to je na tyhle ty účely, co jsou tady. A my třeba na produkci používáme zase jako úplně jiný systém, a to znamená, že tady tyhle ty zápisy, které jsou tu, musíš přepsat zase do nějaké jiné technologie a nějakým jiným způsobem se to pořešit, takže ono to ulehčí hrozně ten vývoj, že je to takové izolované, pěkné, jako uzavřené, ale zase na druhé straně to zase stíží jako to propojit a udržovat to při životě tak, jak to má být. Takže ono to vždycky je nějaký trade-off, to není jako, že by to vyhrávalo na všech rovinách. To je jako jedna věc, která je jako bolestivá. A to, jak distribuujeme ty image, prostě máme Git repozitář s pythonovýma službama, ty pythonové služby obalujeme do kontejneru, takže máme jako docker fily a k ním nějaký proces, který jako z nich udělá ten image. Pak máme třetí vrstvu, která popisuje, většinou to je tak, že ten jeden kontejner je zabalený jako, že to je jedna služba. Někdy může být služba složená i třeba z více kontejnerů, ale většinou to je, že jedna služba je jeden kontejner a popis té služby je jakoby taková třetí vrstva. A tohle všechno si generujeme v podstatě z nějakých generujeme buď textové soubory, anebo generujeme při buildu vyloženě ty binární image, které se potom napušují do nějakého registru. Takže máme prostě buildovací server, který jako kluci, když udělají nějakou změnu, tak do Gitu pošlou změny, pustí build a build se postará o image, o službu, o distribuci toho zbuilděného výsledku do nějakého registru a potom je druhá fáze deploy, při které se stáhne ten image zase z té centrály, z toho hubu nějakého na tu danou mašinu a restartne se tam služba, což v důsledku znamená, že se restartne ten, že se zabije ten původní docker, ten kontejner a nahodí se nový s tím imagem, který si před chvíličkou stáhnu. A když to nepovedeme blbě, tak se nám to samozřejmě celé spadne, protože tady ten, všichni předpokládali, že tady ten kontejner běží. Jo, to je prostě ten trade-off, který no. Prostě tam je. A já jsem tam ještě, prostě, když si představím, jako tak uděláš si nějakou apku, jo, tak si uděláš si za nějakou databázi a nějaký Node.js a teď to chceš jako někde publish, no, tak jestli třeba, Amazon něco takového má. Jako když systém. Máš databázi Node.js, tak je x systému, kde to jenom jako naklikáš, hodíš ty dva image, věci se ti pustí, propojí a máš to. Ale potom jako když máš těch kontejnerů třeba desítky a jsou propojený všelijak, tak už jako se ti to nechce klikat. Hele, a nejde jo. To a... Bojte, kdy tam Tutum, zrovna ten Tutum, ten Tutum to dělá, Netflix, tak to je prostě Docker platform for dev and ops. A tady budou pravdět, já to nepoužívám, neznám to, ale tam budeš mít cestičku umetenou. Podle mě tady se to jako sníží na úroveň, že dodej jenom image a dodej, jo. Jak se propojí a... Tady je třeba how it works, jenom tak jako, prostě je tady něco, máš tu. Nevím, přesně, taky to neznám. Ale třeba Amazon má taky jakoby přímo mechanismus, kde prostě oni říkají, hele, když si u nás zaplatíš tenhle stroj a nakonfiguruješ tímhle způsobem, my ti na něm rozběháme Docker a tady v tomhle směru to můžeš cpat ty kontejnery a my ti spustíme.
Oni mají přímo nějakou podporu, jo, protože tam můžeš mít... Zas v nějakém jejich popisu, to, co jsem popisoval já v tom jamnu, tak zapíšeš nějakém jejím popisu, oni ti se postarají o tobě, to by bylo. Existuje projekt, který se jmenuje Panamax, a ten je v podstatě klikací rozhraní pro to, co měl Vojta v tom compose fileu, v tom jamlu, kde ty si vytváříš svoje aplikace čistě jenom buď jako ze svých nějakých imidžů, ale v drtivé většině jenom jako prohledáváš ty technologie na tom dokrhavu a řekneš, tady tenhle ten imidž, tady tenhle ten imidž, jako safe to asi moc není, žideka tohodle, ale jako funguje to dobře. Já jsem si s tím hrál, nevím, možná třeba měsíc po tom, co to uvedli, a byl jsem úplně vyplaštěný z toho, jak rychle bys tam poskládal nějaký prototyp třeba, který by někde se dal hned deploynout. Takhle to má jako ten Mac právě, ti Macaři třeba nejsou takový, jsou víc na to GUI než ti Linuxáři. Takže nějaký projekt Kinematic, který člověk jako tam, když si nejistuje ten Docker, tak to má k tomu a teď vložně prostě můžu kliknout. Zbuď ten kabel, jste se odkázali. Jo. Můžu. To vlastně můžu dát klidně před ten objektiv, to je úplně jedno. Je tak vysoko. To je takový GUIčko. No, já tady mám nějaký, co mi jako tady běží, rozjetý. Jsem pustil, že na práci zapomněl, běží to tam. A chci pustit, to je nějaký release. Pust Ghost. Jako, pust Minecraft. Ghost je blok, ten Ghost. Teď to stahuje ten image. A to by mělo být malé, to běží na rovině. On teďka stáhne, spustí, poběží mi to. Jo, to je jako ta, ale jsem, a potom jako když to chceš vidět, jakože doděláš svoji práci, jo, tak chceš něco jako v vozovkách odevzdat. Těch technologií, které se jako starají o to je několik, Docker pracuje na nějaké svoji vlastní a spousta a takové ty různé serverové platformy jako Mesos, jako taky, říkají, hele, tady máte díru pro ty kontejnery a to už je potom, jako, my používáme třeba CoreOS, jo, na tom, na, u nás ve firmě. Jo, takže máte rozjetí normálně jako Linux CoreOS a na tom prostě běží to. A na tom běží ty Dockery. Tam ještě jako to trochu není úplně přímá odpověď na to, ale jsem si jenom uvědomil v tom dotazu, že takové to, taky ten, ta větička, kterou oni třeba s Dockerem často používají ti marketéři a prodávají to je, že prostě máš jeden kontejner, který jede všude. To je taková polopravda. Ono to takhle může být. A třeba v našem případě je to pravda v use case, že ty jsi vývojář a jsi v týmu, který vyrábí nějakou velkou aplikaci, která je, dejme tomu, složená z 20 různých kontejnerů. A ty máš na starosti 3 z nich a abys je mohl vyvíjet, tak lokálně potřebuješ mít ještě okolo, ne třeba všechny, ale subset od kolegů nějaký. Takže ty si můžeš stáhnout jejich finální produkční kontejner, stáhnout si ho k sobě, jenom si ho jinak zaparametruješ, nazdílíš mu třeba jiný konfigurák, pokud ho potřebuješ pro to svoje lokální prostředí přizpůsobit, ale opravdu to, co oni vytvoří, nebo respektive ten buildovací server, si stáhneš, rozjedeš to a funguješ proti tomu. To funguje. Ale když potom vyvíjíš ty svoje věci, třeba ten Docker file, v kterým já jsem spouštěl ty testy. Tak to už je takový jako iterační proces, kdy ty najednou potřebuješ daleko jiné mechanismy. Ty třeba potřebuješ sdílet své zdrojové kódy dovnitř nějakého kontejneru, který vevnitř pravděpodobně bude potřebovat ještě spoustu knihoven, které na produkci vůbec nepotřebuješ, třeba nějaké debugovací nástroje nebo něco. Takže ve finále třeba Vojta rozjel jakoby ten build tak, že původně jsme měli jeden Docker, který jsme distribuovali všude, ale ukázalo se, že to není praktické, takže třeba my vyrábíme od jednoho, představ si jako, že řešíš, já nevím, fakt webová aplikace je jednoduchá, tak my vyrábíme třeba 3 verze její a ten Docker file tam máme ve 3 verzích, protože jednou je ve verzi pro produkci, jednou je pro lokální vývoj, jednou může být pro zase nějaký jiný use case, pokaže tam je trošku jiný binární set vevnitř, ale jako vychází to ze stejných zdrojáků, ze stejných závislostí, ale pokaždé je to malinko jiné. Takže jako není to tak, že bychom my reálně teď v aktuální situaci, zase nevím, jak se to bude vyvíjet v čase, ale teď se nám jeví, že je pro nás výhodnější prostě mít oddělené Docker filey pro různá prostředí, protože pro produkci chceme mít minimální image s minimem balastu vevnitř. A lokální vývoj je vlastně protistranou tohoto. Tam naopak na velikost nekašleš, chceš tam mít komfort. Jako. A navíc ten proces, jakým třeba tam se instalují věci, může být i jiný.
že třeba v pipu instalujeme buď to, jako, že stavujeme jenom nějaké balíčky z nějakého repa a jsou tam, když to když vyvíjíš nějaký balíček, jako teďkom ty lokálně, tak většinou ho chceš instalovat z nějakého adresáře, který si nazdílíš dovnitř. Je tam prostě jiný příklad, jakým to tam vevnitř zařídíš. Takže realita je, že třeba u nás, nás to vede k tomu, že nemáme jeden image, který bychom jako zpracovali ve všech kontextech. Máme jich prostě několik, protože to prostě přináší nějaké své výhody a máme to zapouzřené potom zase Vojta v těch makefilech, prostě v nějaké logice nad tím, jako, jak, jakým způsobem se s tím dělá. Ale ten makefile je tam fakt jenom proto, že si nemusím pamatovat ty dlouhé příkazy, to je všecko. Ten žádný jiný jako výhodu nemá. Teď jsem pustil, nahodilo se to, ty to má nějaký log, ty jsem našel, že setting. Je to nějaký ustavení. Mě to mění, já jsem to nepustil nikdy, tady můžeš přímo. Nevím, ale kliknu tady na adresu, se to se teře probžečí. Běží blokovací systém. Běží mi blokovací. Zabiješ to, ani z toho nemáš, pokud to nemáš nazdílené. A jako to bylo jasné, myslím, že jako to a s tou produkcí to je prostě, to je divočina, zatím není žádný jako výrazný hráč. Je to prostě o tom, že všichni si uvědomují, že ten základní stavební kámen je kontejner, je jasné, že oni musí být mezi sebou nějak propojené a že jich máš víc a že jich máš pravděpodobně na více mašinách. A to najednou se zase začíná komplikovat. Jak distribuovat prostě ve více mašinovém prostředí, že tohle jede zrovna na té mašině a ne na nějaké jiné, jako jak to propojovat. Najednou to sdílení, jako tady máme si na jednom systému, tak nazdílím si dovnitř nějaký adresář. Jenže pokud ten kontejner se rozjede na jiné mašině, tak jak mu nazdílím adresář z téhleté mašiny, jako víš? A to najednou jsou třeba úkoly, které ten Docker samotný jako na ně odpovídá, nebo odpoví, až ve vydání, které má být koncem tohoto měsíce. Do té doby se prostě soustředili na jiné věci. Jo. A to je parádní taky, že to se prostě vyvíjí, že třeba i ten Docker Compose není production ready. Ale jako ta cesta tam, jako nevím, jestli Docker Compose zrovna bude někdy na produkci, nicméně minimálně ty zkušenosti, které oni teď mají, povedou v nástroj, který tam udělají. Oni se v tomhle tom velice agresivní a snaží se jakoby svoji technologii dostat, pokud možno, kam to půjde. Třeba rok zpátky byl nějaký konflikt mezi tím CoreOS týmem a Dockerem, kdy oni měli nějakou při o tom, jak se stavět k tomu nějak bezpečnostním věcem a rozmotřili se a udělali si nějaký takový vyloženě truc, že asi týden, to bylo před tou konferencí Dockeru, nějakou velice krátkou dobu, řekl CoreOS, že přichází s vlastním formátem těch kontejnerů, nějaký raket. To určitě někde slyšel. Protože prostě on to dělá nějak alternativně, některé věci ty bezpečnosti tam řeší prostě jinak, protože jim to přijde jako logičtější. A nějak se rozmotřili, a od té doby vlastně jako vidíš, že fakt jako už jako není jako jenom Docker, těch technologií je jakoby více, ale ten Docker má pořád jako úplně brutální jako drive, to je něco jak GitHub, prostě pro GitHub jako není konkurence, jako nebo rozumíš, jako to je to, někdo s tím přišel brzo. Někdo, kdo to prostě vede. A vede a oni mají fakt peněz jak svině a Microsoft mají opravdu jako asi velice úzkou spolupráci, ten jiný lidi obrovské peníze, takže si myslím, že fakt to, co říkal Vojta, jako nebude dlouho trvat a bude nativní Docker pro Windowsy třeba, jako by se nedivil, kdy to bylo třeba na rok. No tak vem to potřebuji do toho Azure, že jo. Mm-hmm. Takže jako Docker je fajn, jako zatím to nejsou ti diablové. Jako postupně pohlucují ty projekty jako různý, že třeba ten Compose vychází z nějakého projektu FIG, který dělal někdo jako bokem, tak oni to jako, stejně jak ten Kinematic, co jsem ukazoval to GUI, taky byl jako projekt bokem, co dělali nějací borci, tak Docker to pohlutí vlastně tak. Často koupili, jo? No ale jako to vlastně, stejně tak jako dělají. Na nich je normálně vidět to, že oni prostě, je nějaký problém, typu, jak spouštět jako aplikaci s více kontejnerem, nebo jak řešit propojení přes víc strojů. Oni to nechají chvilku běžet, vznikne spousta návrhů řešení, oni se na to podívají, pak si řeknou, jo, tohle je dobré, a pak to buď koupí, nebo použijí. Počkej, až všichni vyzkouší cesty a vezmu si koupit správně. No. Přesně tak. A teď, abych uzavřel tenhle, tak ten můj nápad, proč jsem přišel s tím, jak vám ukázat, jako jak použít Docker k vývoji, byl ten, že já když jsem nastoupil do nové firmy, tak jsem samozřejmě od kluku obsal úplně všechny typy a triky, na které oni došli v průběhu svého vývoje. A tady tímhle jsem jako chtěl nakopnout i vás, abyste prostě zkusili jakoby nám ostatním potom říct takové ty typy triky, které používáte při vývoji, kterým asi usnadňujete některé věci nebo řešíte nějaký problém, abych zase mohl co dýhá od vás.
A abych samozřejmě o tom nemluvil, tak jsem to vykopil svým vlastním přístupem. Vojta vás pak koupí. Že budete jich dobré řešení. On si pak koupí, to je lepší řešení. Takže děkuju za pozornost. Jo, já myslím, že se rozhodnu.